Ahoj, tady je Rajniš, já vás zdravím a vítám vás u sojky. A já tady mám připravená sojčí pírka a uvidíme, co nám dneska tady tak chce sojka povědět. Chodilo mi, že budu tady víceméně prohrabávat se těmi pírkami dneska, že možná potřebujeme znát odpovědi na víc svých otázek a pokud nějaké máte, sepište si je na papír a budete dostávat nějaké odpovědi. Teď mi chodí takové rychlé ano, ne, jakože takových 10, 15 ano, ne, takže pokud si sepíšete nějaké jednoduché otázky, můžete dostat velmi snadnou odpověď. Ta první mi chodí jako ano. Ne. Ne. Ano. Ano. Ne. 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 Ano. To je takový napůl. Ne. Taky napůl. Je v tom nějaké štěstí mi chodí. Ano. Ještě párkrát, ještě. Ne. Naposledy mi chodí. Ne. Nezdá se vám taky, že jsme měli nějak víc ne než ano. Já nevím, jak vy, já ten pocit mám. Ale možná mi to napište pak do komentářů, kolikrát bylo vlastně ne a kolikrát bylo vlastně ano. Tak, dobře. To byl jen takový rychlý výklad pro vaše otázky a teď už se podíváme, co potřebujeme vědět. Já si tady budu ještě chvilinku míchat to pírka. Jaký z nich mám pocit? Já musím říct, že dneska to cítím jako pocitově, jakože nejde o to, co vidím, ale jaký pocit z toho mám, že to vidím. Jsou tu nějaké karmické záležitosti. Dochází tady k dočišťování karmy. Chodí mi, že si to člověk nemusel ani všimnout a tu karmu dočistil. Že byl vlastně tak zaujatý zpracováním karmy, až prostě najednou zjistil, že ji zpracovává a už nemusí. To je dobrá zpráva. Směřování jinam. Směřování jinam, jako je tam opouštění. A chodí mi to jako, že to je vlastně nezodpovědný, ale ona tam jiná cesta asi není, jak to opustit. Že mi chodí tady v té energii, že když bych to chtěl nějak opustit svědomitě, tak to nikdy neopustím. Takže pokud tady chci něco opustit, nemám jinou možnost, než se zachovat nezodpovědně. Takže se nebudu moc starat o to, co si o mě druzí pomyslí, protože to nebude stejně nic pěkného, co si o mě pomyslí. Budu zrádce, budu krkavec, budu sobec. Chodí mi říct úplně nezodpovědný hajzl, když tohle to udělám. Ale jak jinak se budu muset osvobodit, nebo jak jinak se můžu? Zdá se, že nemůžu.
A přitom to ještě bylo navíc postavený, nebo je to postavený celý tak, že já jsem si to vlastně zvolil dobrovolně, jo? Že vlastně ten vztek, který tady na mě potom je nabalený, z toho, že jsem z toho odešel, je, protože jsem si to zvolil a teď zase volím, zase dělám nějakou volbu. A tady ten druhý, nebo ta situace se mnou nějak počítala se mnou. Když jsem si to přece zvolil, tak jsem do toho dal taky všechno. A teď ty odcházíš, ty to tady necháš, ty to všechno zničíš. A vlastně ta odpovědnost, o které jsem hovořil, je tady rozčleněna mezi víc článků. Jako, to není jako jedna věc, to je napojených několik lidí na to mi chodí, nebo několik situací. A já se toho všeho vzdávám, ale proč? Už to trvalo moc dlouho. Z jedné strany by se dalo říct, že jsem něco dlouho vyživoval. Že z jedné strany se na to dá dívat tak, jako kdyby bradavkám nějaké kojné feny, nevím, jak to jinak pomenovat, bylo přisáto několik štěňat. A teď najednou ta fena je spíš cítila jako pijavice. Takže vlastně to, co se změnilo, je ten vnitřní pocit z toho. Jak nejdřív to bylo příjemný a obohacující, že jsem vyživoval, tak teď úplně to vysávalo, bolelo a cítil jsem to jako omezující vliv. Teď jsem pohanil pijavice, protože víme, že pijavice jsou léčivý, ale jak jinak to popsat? Když je těch pijavic moc, taky to není úplně asi nejlíp. No, někdo zvládne 20-30 pijavic, já vím, ale když by je člověk měl mít na sobě pořád, no teda. No a ani mi nechodí, že se věci nějak dají jako do pořádku, nebo že se nějak rychle přeuspořádají. Bude to chvíli trvat. Je tam dlouho takový stav té únavy z toho procesu vysávání, mi chodí říct. Tak si tu únavu dovolte. A nebo ji dovolte někomu jinému. Protože samozřejmě je to obecný výklad, takže vy můžete být v situaci toho, kdo opouští, kdo je nezodpovědný, ale můžete být i v situaci toho, kdo je opouštěný. A kdo někomu něco vyčítá, tak si všimněte, jak ten člověk je unavený a vysátý a že nemá vlastně jinou možnost volby. Že tam není jiná možnost. No, bude to, přátelé, příjemný asi jako trhání chlupu z uší. Tak příjemný to tady je, ale řekněme, bude to pak hezčí a lépe se uslyší. A pak to všechno odplyne takhle jako do minulosti a ty věci nabydou nový tvar a bude to potom takový chutný dortík, mi chodí říct. Takže to nebude tak úplně špatný výsledek. Jenom to drama na začátku bude velký. Já věřím, že to zvládnete. Mějte se krásně. Ahoj všichni. Rád bych chtěl poděkovat všem svým trvalým patronům, kteří mě podporují. A s jejich pomocí mohu tvořit nás ten YouTube kanál s lehkostí a jsem za tu podporu velmi vděčný. Takže milí patroni, děkuju vám pěkně.